Na zár, že je Patragon, vítám vás u 10. dílu z Romnovy za Nabateu, vítám vás opět u dalšího dílu a pokud jste ještě neviděli předchozí díly, byl bych moc rád, kdybyste se na ně podívali, udělali byste mi tím neskutečnou radost a především této sérii. My řekneme úplně zrychleně, co se odehrálo, poněvadž my jsme zamávali s tím východem tak strašně rychle, i díky tomu, že vlastníme minimálně 12 armád, takže to jde fakt hodně krásně. My se v dnešním díle vypořádáme tady s partií, což už sami můžete vidět, že vlastní poslední 4 města a pokud nám to všechny moudří dovolí, tak bychom se rovnou mohli vrhnout tady na Roxolany, což je Mykinova oblíbená frakce a pokud tam nebude potřeba tolik armád, tak bychom už něco přesunuli tady směr Krym, ať můžeme co nejrychleji tady zničit ještě dokonce i Selukovce. Ono těch národů je tady ještě spousta, takže rozhodně zábavu ještě budeme mít. My jsme si dali dvě docela slušné bitvy tady o město Fráta, kde jsme si ukázali, jak tady pouštní pikeníři dokáží ubránit hordu armád a jednotek. Měli přes 350 kilů a stále drželi, neměli v očích ústup, ale stále bojovali velice tvrdě, takže i na to se jako dobře koukalo. Já nevím, co jsem chtěl říct, ale prostě bylo to super a ta bitva se mi líbila, konečně mi nějaká jednotka vydržela, nezdrhla, ale musím říct, že ta Nabatea se mi fakt líbí, i když to říkám většinou o frakcích, který si vyberu, nebo vy mi je vyberete, ale jak se jim dostanete pod kůži, tak zjistíte, že ty národy, které si sami vyberete, tak vždycky stojí za to. Tak, já to tady nebudu zdržovat. My tady máme ještě teda pár věciček, které potřebujeme splnit. Tím, že máme 16 000 za kolo, i na to, kolik máme armád, tak i to je super částka. A teď máme 14 000, takže by bylo dobré se podívat a něco málo taky rozfofrovat. Aby to nebylo Patragon Gršle. To rozhodně nechceme. Tak, Nisu bychom mohli dát rovnou na městečko s posádkou, ať taky máme někde nějakou obranu, kdyby náhodou, nikdy nevíte, co se může stát. V Perzi rozhodně nic nechceme, ale tady, v Mervu. Tady si rozhodně dáme něco na jídlo, mohli bychom, proč ne. Dáme tady rovnou i velké město a tady, aby jsme měli stále ten kvalitní veřejný pořádek, tak si tady dáme ještě oltář bohyně Al-Uza, ať máme příjmy ze zemědělství, to se vždycky hodí. Plus tady máme vlastně ještě k veškerým firmům. Firmům taky, myslím si, že tady hodně lidí si založí různý obchody, ale potřebujeme hlavně příjmy ze všeho. Tak, tady nepotřebujeme nic, i když. Tady vlastně čekáme na to, aby jsme mohli udělat helenský vojenský tábor, ale na to potřebujeme ještě technologie. Tady... Já jsem říkal, že tohleto bych docela rád dal, ale ta Arménie zrovna bude vojenská nebo nebude. Já si myslím, že Media Magna bude vojenská a tady teoreticky není zas tak důležitý, takže my sem dáme velký bazar. I když možná jsem měl ambice tady udělat ještě v Arménii jednu vojenskou, ale tím, že máme tolik armád a nemáme zas takový ztráty, tak se asi nemáme čeho obávat. Tady v Gabale si rozhodně dáme povrchový důl, to se vždycky hodí. Chtěl bych ještě trošku zlepšit ty příjmy. Neříkám, že jsou úplně špatný, ale ty města mají mnohem větší potenciál, než je teď momentálně máme. Ale je to taky z toho, že my ty města zabíráme tak strašně rychle, že nestíháme vlastně ty města dávat úplně dokupy. Mě teď ale zajímá, kde máme hlavně naše armády. To je asi docela velký základ. Já bych rozhodně chtěl tebe poslat sem do armády. Pošleme tě potom, to je v pohodě. A tady máme agenty, to nepotřebujeme, ale nás zajímají hlavně tady jednotky. My vlastně tuhle armádu už máme připravenou. Připravenou na to, že půjdeme sem k hranici a půjdeme zničit tady jedno město od Krymu. A pouštní štíry. Nemáme na to peníze sice, ale já se přesunu sem k hranici, protože tam to budeme chtít okamžitě zabrat. Tady máme ještě tebe, jo. No, tak ty pojď sem k hranici. Tady už jako nám nic nehrozí, takže se nemáme čeho obávat. Ty seš tam připravený. Ty klidně můžeš jít sem na Baktru.
tady nemůžeme s tebou hýbat vůbec, vy jste tam poslaný, jo, ty seš tady, dobrá, takže klidně pojď sem k hranicím. Jo, tady vlastně tvoříme další tu armádu a už konečně máme ty urození šermíře. My potom, až půjdeme na ten Krym, Selukovce a tak dále, tak my budeme chtít přestavit jednotky. My tam budeme chtít dát ještě tady ty urození šermíře. Případně máme vlastně už vylepšenou jízdu, takže se máte rozhodně na co těšit. Já si myslím, že ty obrněný velbloudy a další tyhle kvality si ještě užijeme. A k autoritě, k veřejnému pořádku, dám ti tady autoritu a rychlost výzkumu, to se vždycky hodí. A tady stavíme další, no, to je neskutečný. My těch armád už máme tolik, že já za chvíli nebudu vědět, co potřebujeme. My dáme teda konec tahu, protože my chceme dneska zničit tu party. To je takový ten náš hlavní cíl. A snad nám tam něco ještě nenaskočí, ale myslím si, že partie už toho za stolik nemá, takže se nemáme čeho obávat. Vývojové ohnisko. My budeme chtít teď asi dát vojenský rozvoj. Máme povýšení, mise se nezdařila, to mě za stolik netrápí. Selukovci narušitel. Na to si budeme muset dát pozor, aby nám tady potom neskočili a nezabrali nějaký města. Tribalové, vznik nové frakce. A Kapadokie, výborně. A jsou zrovna tady, jo? Hezky, hezky. No, my se stejně se všema tam vypořádáme, ale teď bych se chtěl vrhnout. Možná bychom mohli udělat za 9 kol profesionální vojsko, to už je docela slibný. A teď budeme hodně dávat všechno do vojenské technologie, protože my si chceme ještě užít nějaký lepší jednotky. Sice už teda nevím, co nám ještě může tahle frakce nabídnout, ale rozhodně tohle to není všechno, co jako jsme měli mít, takže my jdeme tady zavrát Baktru. Nemusíme ani bojovat, takže dáme automat, se tady zbytečně nezdržujeme. Tady budeme mít další město, co se týká ekonomiky. A co si tady můžeme dát? Příjmu z místního obchodu k veškerým příjmům. To by zrovna nebylo špatný. A tady si dáme klidně přádelnu, dáme si přádelnu. To nesmí chybět. Tak, tahle armáda se bude postarat o tady ty jednotky. Jo, jen mi prchejte. To bude tak rychlý, že nebudete vědět, co dřív. Dáme propustit, protože my jsme velice hodní. A rovno pojď zautočit na tohle město. Nádherná práce. Tak, obsadíme to. Zabrali jsme komplet celou provinci a tím, že tady máme další sídlo, což je povrchový důl na zlato, tak my tady uděláme něco k veškerým příjmům, to se bude hodit a dáme potom další těžbu. Tak, ty pojď se ukázat, jak funguješ. Ještě vás budu chtít trošičku na expit. A ty se mi pojď podívat tady, jak to vypadá. Poběž. Tady jsou nějaký armády, ale ty nás rozhodně nemá jak ohrozit. Takže, co bychom tobě mohli dát? My budeme chtít s tebou rozhodně krást. Ty pojď zautočit tady na Buchára. Wow, tady jsou nějaký pěkný jednotky, takže zkusíme postavení přepadový. A s tebou bychom mohli jít kam? Klidně pojď sem. Dej si tam zase postavení přepadový. Plus tato armáda půjde teda do Amulu. Ať to tady máme případně pokrytý trošku. S tebou půjdeme sem k hranici. Ať můžeme když tak na ně zautočit. Tady si dáme co? V Arii my budeme chtít zase taky něco na... tady průmysl, takže my si tady dáme zatím výrobce mincí. To je taková budova, kterou mám docela rád. Ale my teď chceme vytvořit tu armádu, protože já vám chci ukázat, co ještě můžeme verbovat. Takže, jak je to tady? Tady máme komplet všechno udělané, jak jsme potřebovali. My budeme chtít dát ještě jedny urozený, nebo 2, 4, 5 stačí. Dáme si tady ještě nějaký šermíře. Takhle 4x, to bude bohatě stačit. Těžcí pouštní kopinníci, to už je jiná liga, ale my si je dáme asi jenom 2x. Ať se nám sem může vejít všechno, co potřebujeme. Pouštní těžcí
Jízdní kopytníci, to už není špatný, ale my si tady dáme velbloudy, aspoň třikrát. Obrněná pouštní jízda, tady je těch jednotek, že zase nebudu vědět, co dřív. My si tady dáme ty obrněnce, zase taky třikrát. Ale my nemáme peníze, dobrá, takže to doděláme potom. Tady zatím momentálně ještě bojovat nechceme, na to je ještě čas. Tak, tady bychom ti mohli dát, ale pohybuje dosah, ten se vždycky hodí. Dám ti tady ke zbroji, dáme ti ke zbroji a tady ti dáme teda válečníka, protože my teď potřebujeme samý válečníky. Co se týká tady naší politiky, tak já už s nima nebudu vůbec nic dělat. 5% vliv, 0% vlivu, nemá vlastně co se nám stát. Je tady něco, co bych potřeboval vám přidat nebo ne? Tady ti můžeme dát klidně k autoritě a k veřejnému pořádku nebo k autoritě. Dáme autorita a veřejný pořádek, to se vždycky hodí. A vypadá to, že máme, dá se říct úplně, ale úplně všechno, co jsme tady potřebovali udělat. Ale už se nám to krásně rozrůstá. Morálce všech jednotek, dohledu, my si dáme k dohledu tentokrát. A to je všechno, co jsme potřebovali, budiš. Co chceš? Ještě někdo tady je? Ty jsi tady. Takže tady ti dáme plus 5% šanci na zranění nepřátelských záškodníků v obraně. Proč ne? A dáme ti tady výcvik. Samozřejmě výcvik, protože chceme ty jednotky dále tunit, tunit a tunit. Doufám, že jsem na nic nezapomněl, ale já myslím, že ne. Tady to zkusíme vysekat. Koukám, že oni mě skoro obešli. To se divím, že ten přepad teda nevyšel, když se takhle úplně vedle mě postavili a něco si tam postavili. Potřebná jízda, verbování k nákladům, hodnosti nových jednotek jízdy ve všech provinciích, výcvik jízdy, to bychom si mohli dát, protože my tu jízdu teď děláme. Narodilo se nám další dítě, syn dospěl, přepadení se nezdařilo a varování ochrana vypršela, no tak. Za stolik se toho nebojíme, ale já budu chtít tím, že tahle ta armáda vyšla ven, což oni si mě asi evidentně vůbec nevšimli, tak já jim teď ukážu, co přesně jsem s nima chtěl udělat. A nazdar bazar, myslím si, že nemáte šanci, máme tady dvě hodně slušné armády, takže dáme agresivní postoj, dáme propustit a rovnou pojď zautočit tady na Buchára, tak, nádhera. Máme tady karavana s hedvábím, no tak to se taky bude hodit. Dáme tady stádo kos, tohle to všechno zbouráme a ty klidně pojď sem někam dozadu, abych od tebe nepřišel, kdyby na nás náhodou zautočili. Tím, že tady máme fakt neskutečně moc armád, tak my můžeme pokračovat tady v ničení. Tak, super. Ta partie už bude strašně rychlá, oni už nemají žádnou šanci, jak mi ublížit. Klidně se pojď ještě vypořádat s touhle, ať to máme za sebou. Tak, nádherná práce. A klidně pojďte zautočit tamhle na to poslední město. S tebou tam asi nedojdeme, ale i tak i tebe tam pošlu, protože v zádech už nic nemáme. Tady si dáme rozšířit město a tady si dáme znovu možná asi teoreticky něco na jídlo. Tady toho jídla za stolik mít nebudeme. Podívám se, co máme teda tady, co bychom ještě mohli naverbovat, protože jízdy budeme mít docela dost, ale mě docela láká udělat ty pouštní těžcí jízdní kopytníky. Nabatejská urozená jízda, no to už je jiná liga. Dáme tohle. Mohli bychom sem dát obří východní balista, jako... Špatný nápad to není, ale my si teď dáme tady nabatejší těžcí střelci. Jenom jednou, jo. Tak to teda jako moc toho nemáme, teda. Že bychom ubrali tyhle ty... Ne, ta jízda je základ. Dáme si jedny střelce, i když to je taky k ničemu. To radši tam dáme ještě jednu urozenou jízdu, ať máme převahu jízdy. Tím pádem tohleto máme vyřešený. A tebe tady dám vylepšit 2, 4, 5. Dám ti tady dvakrát tyhle, třikrát střelce,
dvakrát tady velbloudy, dvakrát, třikrát urozenou a klidně tady dáme ještě obrněnou pouštní jízdu. A co bychom mohli ještě teda udělat? Asi pěchotu. Tak, a myslím si, že máme k dispozici další armádu, ono to fakt půjde tak rychle s tím sekáním tady ostatních národů, že těším se na to. Rozhodně si ještě nějaký bitvy dáme. Nemusíte plakat, že nic nebude, rozhodně bude. A já nebudu mít prachy na to, abych tady něco postavil. Tohle bychom nemuseli dělat, to je docela zbytečný. Radši bych tady dal buď něco na jídlo, což tady jídla budeme mít dost, anebo bych tady dal klidně zase těžební jámu. A tohle tady necháme, dobrá. Máme hromadu věcí, které potřebujeme udělat. Ty finance už nám docela nestačí, což je jako škoda, ale tím, že my tvoříme ty armády, tak se to dá čekat a my za chvíli stejně se zastavíme s tvorbou armády, takže budeme moci zase investovat trošku do té ekonomiky. Tady ti dáme teda výcvik. Ty klidně, hele, zalez do toho města, ať se nám to tady trošku dává dokupy prozatím. A já vás stejně za chvíli začnu posílat někam jinam, ale nejdřív se chci vypořádat s partií, ať nám fakt tady nic nehrozí, přesuneme tři armády tady na Roxolany a zbytek pošleme teda na hranice s Krymem. Takže těch 9 armád rozhodně budeme mít. Vrak lodi. Rybáři našli v ústí velké řeky vrak lodi, v jeho nákladovém prostoru bylo plno koření a drahých kůží. Rybáři vědí, v jaké situaci se nachází a tak ti poslali část pokladu jako tribut. Vrátit ho, my máme tolik peněz, že my nepotřebujeme tady krást našim občanům, našim lidem, kteří pro nás umírají, kteří pro nás pracují, takže my ho rozhodně vrátíme. Nový vůdce, přirozená smrt, chudinská čtvrť, já jsem tady zase na něco zapomněl samozřejmě. A tady si dáme obchodní sídlo, jak to tady vypadá, ta politika naše. Jo, ona tady bohužel umřela. No, hele, tobě, najdeme ženu. Dám ti tady autorita... Ne, dám ti výzkum autorita. Tobě najdem taky ženu. Ať se nám to tady krásně rozrůstá. Autorita veřejný pořádek, to se vždycky hodí. Tak. Jak jsme na tom teď s tou politikou? Jo, tady ty dvě vlastně provincie vlastně, ale to mají celou dobu. My si tady dojdeme teda zabrat další město. Si vezmeme tohle, kolik tady má jednotek, už moc ne. Takže tam nebudeme posílat ani tam ty jednotky úplně bez problému a partie by měla být zničena. Ještě ne, jo. Tak tohle teda jako pěkně ne, protože my to s váma chceme ukončit, ale oni podle mě už města nemají, ne? Ne, mají jenom tyhle ty jednotky, dobrá. Na diplomaci my už jako moc nekoukáme, protože Roxolani zrovna mě mají rádi, jo? Nevadí. My vás chceme porazit. Nedá se nic dělat. Tak, tahle armáda je připravená. Není nejsilnější. Má tady jenom arabskou jízdu, ale budeme doufat, že to bude stačit. Mezitím, my si tam pošleme ještě další zvědy. Ať mi to tam prozkoumají. A co bychom tam ještě mohli poslat za armádu? Tahle armáda ne. Tahle armáda asi taky ne. Ale tahle armáda by docela šla, takže tam pošlu tebe. Tebe pošlu tady do města a pak je pošleme všechny přestavit na jinou sílu. Nevím, jestli tuhle armádu budu chtít tam taky použít, ale ono zase na jednu stranu, jo. My to tady budeme chtít zabrat co nejrychlejc. Úplně ten vršek tady zabrat. A pak se vrátíme zpátky sem směr Krym, takže ono by bylo nejlepší sem poslat co nejvíc armád. Přemýšlím, že tam pošleme 4 a zbytek stáhneme. Jak to tady vypadá dole s váma? Tahle armáda je k dispozici, to znamená, že já tě můžu poslat sem nahoru.
Schválně, můžeme ještě něco verbovat? Ne, máme 12 armád a to bohatě stačí. V příštím kole, podívejte se, jak se nám to krásně verbuje, strašně rychle. Ty tady začni fungovat trošku. Tohle to můj bohužel není, tady nic nemůžeme. Přemýšlím, že bych rovnou zautočil sem na tohle město ještě. Tak běž. A proti takovým rozhodně bojovat nebudeme, takže dáme agresivní, dáme tady obsadit. A mají tady ještě nějaký jednotky, ale to by nemělo být zas takový problém. Takže my si tady dáme zase obchodní sídlo, dáme tady stádo kos a dáme tady k veškerým příjmům, dáme tady ze zemědělství. Myslím si, že tady budeme mít hodně velký zemědělství, takže to takhle necháme. Ty se tam opevni. Já si schválně ještě projedu, jaký máme teda ty možnosti, které ještě můžeme udělat. Ty klidně už se přesuň směr tady Krym. Tebe máme zde, tady už je to hodně, hodně luxusní, takže bych tě měl přesunout spíš do tady té provincie. Tak, tam budeš potom fungovat, ty funguješ zde. My jsme si tady vlastně udělali tuhle flotilu, ale my tu flotilu za stolik nepotřebujeme. A... kde tě mám? Tady v tom městě, jo? To tě tam prozatím nechám. Ty půjdeš zničit tady ty dvě armády. Vy jste u hranic. Začíná v tom být docela zmatek tím, že máme tolik armád. Tahle armáda, tady bychom teoreticky už to mohli poslat pryč. Takže klidně pojď. Tady se nám to snad uklidní, dáme to rovnou rozšířit. Kde máme zase ty jednotky? Tady to budeme chtít rozhodně dát výcvik. Tady tu armádu asi taky už nebudeme držet, takže vás přepošlu taky na druhou stranu. Ne, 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 máme všechno, tak to je super. Jdeme dál. Ajajajajajaj. Poslední úder, podívejte se, 95%. Takže my můžeme klidně dát agresivní postoj. Partie se snaží ještě o poslední kousek na závěr, ale tohle to jim rozhodně nepomůže. My dáme propustit, protože chceme ještě nějaký peníze. A Roxolani, no, my bychom potřebovali hned zjistit, co tam mají. Tohle by mělo být taky v pohodě, ale... doufám, že mi tady nepadne nějaká jednotka, to by byla fakt velká škoda. To bych potom si mohl říct, Patragone, proč to nebojoval. Yes, to jsme potřebovali, další 1200. Šlechetná smrt, už nám to zase začíná, umírá nám to úplně brutálně. A dám si tebe a dám ti tady jízdu. Tak, máme nákazu. Jsme zase potřebovali, ale ta není u nás, tak to je dobrý. Atropatené byli zničeni, dcera dospěla, tato mladá žena je nyní připravena převzít dospělé povinnosti. Přirozená smrt. Armáda zničená, Karamantové a Libie, jen si tam hrajte. Nespokojené obyvatelstvo v Baktrii, jo. Ale to se zlepší všechno, toho bych se neobával. A my rozhodně potřebujeme se zbavit ještě tady té armády. Takový rychlej přepad. A měli by být taky zničení, takže party je fuč. Tím pádem, já už si sem vyšlu naše tady zvědy. Ať mi zjistí, co se tam kde hejbe a co se tam děje a my budeme asi krásně to hned zabírat. Takže my budeme chtít si tady dát... si tady dát co? Těžbu nebo jídlo? Toho jídla tady podle mě bude mít dost, takže, ale i tak, my si tam dáme ještě to jídlo. Já klidně asi vyhlásím tady Roxolanům, ne Roxolanům, válku. Kde to je? Vyhlásit válku. Pergamon na to nepotřebujeme. Tak, pojďte na to. Majkino, mě to sice mrzí, ale potřebujeme to zničit, nedá se nic dělat. Ty pojď sem na tu druhou stranu
A my jsme řekli, že tam chceme poslat ještě jednu armádu. Záleží kterou. Tady tím, že máme tuhle jízdu hodně špatnou a ještě plus žoldáky, takže vás budu chtít přeposlat někam sem, abyste se doplnili. Tady my si dáme teda malý město. Dáme tady rovnou něco trh s kořením. Tohle si zbouráme. Dáme tady studnu. A dáme tady jídlo pro jistotu. A tady nám to dává plus ještě veřejný pořádek, takže to je, tohle je super provincie. A kde máme vůbec někoho důležitýho? Jsou samý velitelé. Dobře. Hele, tak klidně pojď sem. Tebe já si přepošlu někam jinam. Já si myslím, že tady už nám nic nehrozí, nebo budeme doufat v to, že nám tam fakt nic nehrozí. Tyhle ty jednotky my si teda přesuneme. Nádherná práce. S tebou klidně můžeme taky, tohle už je armáda úplně, ale neskutečná. Takže klidně pojďte i hned sem. Co tahle armáda ze spoda? Ta půjde směr tady Samosata. Já si myslím, že ještě dneska začneme nějaký další války. To vypadá tady. Já si asi rychle projedu nějaký ty města, ale nejspíš ze spoda. Protože ty jsme tady teď docela dost zanedbávali. Tady nic. Tohle můžeme rozšířit, jo. Chceně stavby. Tady zatím ne, protože my máme hodně měst. Tady bychom mohli klidně dát povrchový důl. Doufám, že se to tady nějakým stylem uklidní, ale bávám se, že tady budeme mít docela průser, co se týká jídla. Proč my tady nemáme něco, co by nám tady házelo? Za zábavu přímo chovu zvířat zemědělství, a to by nebyl vůbec špatný nápad, to tam asi dáme. V bakterii toho můžeme strašně moc, takže tady dáme zase pastviny. Dáme tady rovnou bazar s kořením. A podívejte se, my jsme postavili dvě věci a už jsme úplně na suchu zase. Mám radost, mám fakt radost. Tak, tobě tady dáme co? Víra. Dáme ti víru. Tobě tady dáme rozhodně vojáka. Co ta politika? Je tady něco, co bychom mohli udělat? Jako my bychom mohli to udělat hodně, ale my nemáme samozřejmě prachy. Ale to nevadí. My ty roxoleny tady vyšleháme úplně. Ty nebudou zase vidět, která by je. Pokud se teda proti nám nepostaví nějaká ultra skvělá armáda, co se týká jízdy. Hlavně střelecká. A mírovou dohodu nechceme, protože my chceme vaše území. Je mi to líto, ale chceme to. A když já něco chci, tak si zatím půjdu a vždycky dojdu. A taky samozřejmě vezmu. Šlechetná smrt? Ne. Naštěstí ne. Vznik nové frakce, motivované obyvatelstvo, přírůstek obyvatelstva, hromada tady zprávy o výstavbě. Nová vlastnost, Selukovci byli zničeni, tak to bylo rychlý, to by mě zajímalo, kdo tam teď je místo nich. Kapadokie, tak to jste zabrali tak rychle, jo, to ty Selukovci byli úplně marný teda. Ale my chceme jednoznačně tohle, a tím, že tahle armáda umírá, tak my si to tady hned zabereme. Tak, super. Dáme si tady město, dáme si tady k veškerým příjmům. Tady bychom si měli dát potraviny ani ne. Přímo za zábavu, k rychlosti výzkumu. Ty otroky ani nechcem. Buď si tady dáme ten hostinec. Příjem ze sídla. Mohli bychom sem dát tu knihovnu klidně. Za školství. K rychlosti výzkumu. Možná něco, co nám bude dávat něco líp. Tady to nám dá i pořádek. Přímo za zábavu. A k veřejnému pořádku. Takže si to tam dáme, ať máme nějakou změnu. Dáme si tady něco na zemědělství. A tady si dáme guvernérova rezidence. Přímo za zábavu a studium.
a k veřejnému pořádku. To tam můžeme dát, ať máme něco novýho taky. Tak, ty se mi pojď podívat, jak to tady vypadá dál. Žádný armády tady naproti nám nejsou, takže půjdeme někam blíž k ním. S tebou se půjdu podívat taky k hranicím a nesmím zapomenout na tebe, takže poběž. Tím pádem máme tady přichystaný 4 armády, pokud tady ta nám teda neumře, budeme doufat, že ne. A tady bychom si měli dát znova něco na ten veřejný pořád, my tady nemám žádnou budovu. Takže rozhodně to tam dáme. A tady se mi to taky moc nelíbí, ale dáme velký město, ať nám to zvedne trošku pořádek. Mezitím vás budu chtít okamžitě přesunout. Je hezký, že už má i velký pohyb, velký dosah. Podívejte se, jak se tam zbíhá, jak kdybyste tady nabízeli nějaký kukuřiční lupínky. A tohle to je moc pěkný. Takže ty se přesuň. Ty už tam čekáš. Pojď se mi tady podívat, jak to vypadá. Tak, poběž. Vy potřeba ještě jednu armádu tady dole, ale my tady nic nemáme. A mohli bychom rozšířit. Já bych spíš ty peníze pošetřil, anebo to nějak tady rozvrhnul zde. Hele, a můžeme něco s váma tady dělat, nebo nemůžeme? Adoptovat. Můžeme tady adoptovat, ale já jsem to spíš chtěl tady u vás. Hele, tady ti něco chybí. Tady ti dáme rozhodně výzkum a autorita. Ta se vždycky hodí. Jak to vypadá s tím, když zabíráme ty města? Je to naše stále? Je. Takže to je spokojenost. To je veliká spokojenost. Tady nám dokonce i sněží. Rozšiřovat zatím nic nebudeme. My potřebujeme zvednout ty finance. Ta Sýrie na tom moc dobře není. A přijde mi, že ty příjmy nemáme zas tak úplně super, jak jsem si představoval. Tady bychom teoreticky mohli něco dát pryč. Obchodní přístav je super. Statek se zavložováním není taky vůbec špatný. Tohle nám dává 80, takže my tady dáme stádo kos. Výborně. Z místního obchodu. To si myslím, že je úplně ideál. A tady bychom si spíš měli dát něco jiného, ale my to potom teda asi začneme přestavovat, protože hromada těch provincií je na tom dost dobře, co se týká veřejného pořádku a my potřebujeme stále zvedat naše příjmy, takže to upravíme. Tím, že vlastně už teď nebudeme verbovat žádnou armádu, nechcem. Zničíme všechny. Možná ještě tam bych měl přesunout nějaký armády. Převzetí jiné kultury. My jsme jasně dali minule, že dáme zotročení, takže my to zotročíme úplně komplet všechno. Galácie a Krym ve válce, tak to nám jenom pomůže. Pozbuzené obyvatelstvo, všude se daří. Znepokojené obyvatelstvo. To je tím, že jsme to zabrali teď, hele, ale to přijde. Dáme z té farmu. A potřeba bych něco udělat tady s tebou. Les na agenta, kolik tam je? 16%, jo. 22, zkus to. Tak, nádhera. Jdeme dál. Pojď se mi tady podívat, co tady. Oni nemají žádný jednotky vůbec. Oni jsou úplně nějaký mimo, ne? Jako ne, že by mě to trápilo, ale my ještě teď tady přesuneme ty jednotky, tak my budeme chtít ještě dneska vyhlásit další války, protože těch armád máme fakt hodně a byla by to škoda toho nevyužít. Hlavně by to bylo pro vás hodně trapný, že jako Patragone, co to je, ty máš tolik jednotek a tolik armád a jako bojuješ jenom s jedním národem, no samozřejmě, že nechci bojovat jenom s jedním národem. Pojď sem a začni tady fungovat. A tady si dáme teda obchodní městečko. Projedeme zase ty spodní města. A tady zatím nic. Tady zatím taky do toho moc trkat hlavu nebudeme. Tady si dáme hrázy, dáme tady asi farmu rovnou.
Tady bychom mohli dát mincovnu, mohli bychom tady dát tkalcovskou dílnu. A tady ty města budeme muset sakra taky nějakým stylem rozšířit, co nejrychleji to půjde. Doufám, že jsem všechno přesunul, ať tady zase nekoukám. Tak, ty tady začne fungovat. Tohle to všechno máme. Tuhle tu bych mohl klidně dát. Klidně dát sem. Klidně sem, protože ty to tady zabereš rovnou všechno. Ještě bych potřeboval jednu armádu tady. Ale tam už to bude, tak do dvou kol jsme tam. Je tady ještě něco, co potřebujeme. Hele, tahle armáda, ale ta nám stále umírá. Nevadí, 13 000 za kolo. Není to tak špatný, ale... Šmudlí, já chápu, že jako... Jsi ráda tady u mě, ale jako zrovna čistit tady se nepotřebuješ, ne? Jako to mlaskání každý určitě slyší. Ale tady byla skrytá armáda. No vida. Já ti dám, že se tady budete ukrývat. Nespokojení dělníci. Jako ono nám to teda nedává skoro nic. Apelovat na ně, přinutit je. Plus 5% k ceně staveb všechny oblasti. Dělníci by měli mít větší hodnotu, než je hodnota produktu, jejich práce. Bez dělníků se totiž ničeho velkého dosáhnout nedá. Přesně tak. Přesně tak. Narodilo se dítě. Vojenská sabotáž, kde? Ty jsi mi tady udělal nějaký ztráty, máš štěstí, že ne. My si tady zabereme teda další město. Zatím teda procházíme jak nic, kam oni jako vstupujou, by mě zajímalo. Wow. Wow, no, tak tohle je pěkné. Tohle to bude dosti pěkné, takže já se s tebou přesunu sem. Začni tady něco provádět. Škoda. Zkus tady ještě. Škoda, nevadí, vůbec nevadí, hele. Jako docela se bojím tady té armády, nedokážeš se tam někam přesunout, dokážeš. Já se obávám toho, že když zalezu tady k městu, tak oni mě zase nějak překvapěj. Tato armáda bohužel umírá, ale my si tady z toho uděláme velký město. Tady si dáme velký město. S pořádkem jsme na tom zatím nic moc, ale my tady dáme k veškerým příjmům. A dáme si tady rovnou bazar s kořením, to si myslím, že bude úplný luxus. Tak, tady bychom mohli brzo teda začít. A tahle armáda půjde klidně sem k hranicím. Vy tam běžte klidně taky a tebe já si pošlu tady na tu druhou stranu. Plus tebe vyšleme někam jinam, protože začneme za chvíli zabírat další provincie a já tě budu potřebovat někde jinde. Tím, že tahle armáda ještě není úplně jako fit, tak klidně pojď tady do té provincie. A začneme ti tady něco dělat. Tohle to dáme prozatím pryč. Je mi to líto. Je mi to líto. A dám si sem ještě urozenou. Dvakrát. Je tady něco, co je fakt špatný. Ta pouštní jízda, já si dám pryč, protože já tam budu chtít dát tu urozenou. Ať to máme takhle udělaný. Pěchota je slušná. Tyhle ty harcovníky my si dáme taky pryč. Sice už jsou dost potuněný, ale já chci radši tady ty střelce. Ať máme zase trošku takovou zvláštní armádu. Já většinou, co postavím, taky zvláštní. Dám tady farmu. A doufám, že jsem na ní zase nezapomněl. Jako tu politiku teď zanedbávám úplně extrémně. To jako je fakt. Sídlo s posádkou si tady dáme. Tohle dáme zbourat a na tohle peníze bohužel nemáme. Takže to dáme zbourat. Wow, a tady těch armád je strašně moc a já nevím, jestli tohle to bude na to stačit. No, uvidíme. Tak, ty tady funguješ tak, jak máš. Dám ti tady ještě zhoubu. Zhoubu. Léčitel. A můžeme ti tam dát asi klidně i léčitele. Nikdy nevíte, na co je použijete, takže je dobrý je mít připravený. Tady teda brzo začneme, asi příštím kole začneme teda boj s Krymem. A teď mě spíš zajímá, co tady udělají ty Roxolani, já bych byl moc rád, kdyby se stáhli teda.
Tohle jsem se obával. Tohle jsem se jako docela dost obával. Já se bojím, že na tohle já mít nebudu. Jako... Tu jízdu bychom mohli vysekat, ale ty střelce asi ne. Pěchotu bychom taky. Mně nezbývá stejně nic jiného než bojovat. Výpad před, to je docela zbytečný. My tady dáme teda rozhodnout na bojiště. Je možný, že po delší, veliké, dlouhé době ztratíme armádu. Na druhou stranu, pokud tady to zvládneme, tak máme velkou šanci, že Roxolani už se z toho nedostanou a nikdy nic už neudělají. Ale my potřebujeme nejdřív zjistit, kde to pro nás bude asi nejlepší. Tady je tohle místo. Plus ještě můžou tady odsaď. A to je docela slušný místo, ale. Takže já bych klidně... Klidně šel někam sem. Klidně někam sem. A klidně někam sem. Tak, to bychom měli. Tady si dáme teda na druhou stranu. Plus ještě vás dám takové. Tak, nádhera. Nádhera. Nádhera, máme nějaký střelce, takže to dáme rozhodně. Budeme chtít se věnovat tady té straně. Tak. Tak. A vás si dám tady na tu druhou stranu. Máme hromadu jízdy. Takže vás nechám zatím tady uvnitř. A dáme si zahájit, protože nám tady fakt jako nic jiného nezbývá. Dáme falangu už. Snížená rychlost, ta nás dost jako tolik netrápí. Já chci být připravený. Tohle by bylo hustý, kdyby na nás nikdo zautočil, co se týká pěchoty, tak tady bychom to se vším všude tady sešvihali. Ale obávám se, že ty střelci nás tady jako docela dost ohrozejí. No uvidíme. Hlavní bude udělat nějaký ztráty, když už tady máme padnout, tak alespoň ty ztráty. Tak, zkus střílet. Tady zatím, no už se nám to krásně blíží. Možná by bylo dobrý poslat tu jízdu někam pryč. Zase tady nechci být v obklíčení, takže pojďte okamžitě tady. Zkusíme tuhle tu stranu vymlátit. Tady bychom to měli pomlátit, podívejte se. Tady by neměli mít žádnou šanci. Tahle strana by měla být úplně jednoduchá. I když asi ne, protože jdou další jednotky. Tohle jsem zrovna nechtěl. Okamžitě pryč. Pryč, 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 pryč. Tady zabijeme nějakýho generála. To je taky super. Co je tohleto? Mladí sekerníci. Tak ty by měli to schytat úplně ve velkým. Hlavně zachránit jízdu. Tak, tady jsme připravení. Škoda, že nemáme ještě jedno kopí. To by se nám fakt hodilo. Tak. Tak, běžte dál někam. Tak, super. Zkusíme ještě to takhle obejít. A dáme jim tady čár ze zádu. Vy mezi tím zkuste střílet. Hezky, zatím to zvládáme bez ztrát. To je dobrý. Tady by to taky měli schytat. Potřeboval bych teda, abyste... trošku prchli pryč a vy pokračujte tady ve střelbě. Potřebujete to jako sůl. Nepřátelský generál je mrtev. Paráda, paráda. Můžete se připravit sem, co je to tamhle vzadu? Mladí sekerníci. Třeba bych něco dostat tady. Takže jdeme. Tam budeme asi už tvrdě bojovat. A jako zatím nám to schytává je především... především... střelci. Hradba to teda stojí hodně pevně teda. Wow, hezky. Vaše smůla. Třeba bych se tady dostal k tady těm. Ale zkusíme se sem dostat a zrušit to tady. Vojáci váhaj. Zkuste prchnout. Zatím dobrý, zatím dobrý, zatím dobrý. Paráda. Jedem. Možná dělám blbost, možná jsem měl ještě chvíli počkat, ale
potřebujeme to tady stihnout, dokud to jde. Ještě tady na tu levou stranu. Nádhera, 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 nádhera. Skočte do nich. Naše jízda tady asi dostane. Můžete prosím ten charge tam dát? Generál je mrtev, to jsme potřebovali. Zkuste tam dávat lepší charge. Tamhle nám dozad asi nikdo nepřijde, takže zatím je to v klidu. A přemýšlím, že bychom to tam co nejrychleji ukončili. Hele, vyběžte klidně do nich. Vůbec bych se toho moc nebál. Tak, trošku stáhnu dozadu, tady to jsem udělal blbě, hodně blbě. Pokropit, pokropit, pokropit. Můžete prosím se nějakým stylem hejbat, protože tohle je katastrofa. A jdeme. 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 Bojujte, bojujte, nevzdávejte to. Hodně, hodně špatný, tahle strana. Tak. To mi chcete říct, že naše jízda tady uvízla, nebo jako co se tady děje? Tak, potřeba bych, abyste se dostali sem na tu stranu. Hele, klidně pojďte rovnou bojovat. Klidně běžte bojovat. Tady tu bitvu asi nezvládneme teda. Tak, bojujte, bojujte, bojujte. Nádherná práce. Zkuste jít takhle trošku z boku. Tak, jak to vypadá tady? Tady se obávám, že generálka to tady schytá. Tohle se trošku bojím. Tak, upředu. Sakra, tam jsem to prokaučoval úplně nechutně. Zkuste jít takhle bokem, zkuste jít sem. Bacha na záda. Hezky, hezky, podívejte se, jak umí prostě chodit sem a tam. Tak jdeme, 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 jdeme. No co tady čekáte? Tak, upředu do nich. Super, tohle bychom měli. Pokud je tady zase jako dokážeme nějak jako přitlačit, tak by to šlo, ale potřeboval byste bojovali. Tak, střílej, co tady ta strana? Krása, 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 krása. Střílet sem z boku, tady bychom to mohli ale zvládnout. Bacha na záda, zkuste to tady vymlátit. Nádhera, bojujete, bojujete, to je hlavní. Naše jízda teda už to schytává, ale... Super, super, super. Tak střílejte, vy klidně jste, počkejte zatím. Já potřebuji tuhle stranu vymlátit. Hezky, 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 hezky. To já jsem to tam poslal úplně na blind teda. Krása, krása, kolik máte? Přes 300 kilů zatím. Tak to je hodně slušný. Pojďte sem a vy pojďte bojovat. Potřebujeme to tady skřípnout úplně komplet. Super. Pokračujeme. Přál bych, abyste jako to tady drtili, jako fakt drtili.
Tak, super, super. Co tady ta strana? Yes, tady se to zlomilo, krása. Popředu, popředu, tady ty střelce my přesuneme někam tady dozadu. A jedny dáme tady, protože tady to budeme potřebovat. Bacha na záda. Hezky, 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 jak to tady vypadá. Generál je mrtev, paráda. Bacha na tuhle stranu, bacha na tuhle stranu. Můžete prosím už jít, nebo... Hezky. Tady ta strana, sakra. Střílej trošku. Tak. Potřebujeme to tady přemístit. Okamžitě, jdeme. Zapte to tady už. Tyhle jednotky já přesunu, protože potřebujeme to sem dozadu. Nádhera, tady by to mělo rupnout. A naši muži prchají z bitevního pole, to vůbec nevadí. Já myslím, že i takhle odvádějí superou práci, ale mně se spíš nelíbí, že tady nás úplně skřípli, sakra. Nádhera, potřebuji tě okamžitě dostat sem na tu stranu, dělej. Tak, super, pokračujeme. Co tady ta strana? Nádhera, běžte sem na tu druhou stranu. Přežij, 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 přežij. Ne. To jsem prokaučoval. Ale byla to statečná smrt. Statečná smrt. Podívejte se, 351 kg, 200. Yes! Uf. Byl tady potom trošku zmatek, ale to bylo zmatek jenom z toho, že tam měli střelecké jednotky. Rozhodně to asi pro následovat za stolik nebudeme. Nádhera, tak to mám radost. Ukončí bitvu. 1328 ztrát, oni měli 2880. 373, 107, 232, 143, pěchota 244 kg, střelci, taky tam bylo přes 200, pokud se nepletu. A padly nám 3 jednotky, tak to není tak strašný. Dáme propustit za 3300. A teď už by to neměl být zas takový problém je dorazit. Tak co chcete ještě ode mě? Zase mi tady děláte nějakou neplechu. No jo, no jo. Tak, koho tam dáme? Ne. Tohle by docela šlo. Lov na piráty. Dáme lovení. Smrt se ctí, já se taky myslím, tvůj velitel údatně padl v bitvě, ale stačil se navždy zapsat do dějin. Syn dospěl, vojenská sabotáž, narodilo se nám dítě, vysoká šance na odtržení občanskou válkou, ale. Jo, to jsou ty hélenští, jasně, a ty jsou... Hélenští jsou tady dole, no to zrovna jako tam se mi to nelíbí. Zrovna tady, sakra. Ale my tady máme ještě armádu, ne? Ještě jedno kolo. Hele, vyprdněte se na to. My si sem co nejrychleji dojdeme. Není tady ještě nějaká armáda, kterou budeme potřebovat. Mohl bych tam poslat ještě tebe. A zase by to mohlo patřit nám, takže ono to zase tak špatný nápad nebude. Hele, tohle už tam běží. A my tady okamžitě budeme ještě zkusit dorazit tady těch síly. Pojďme. Jo, jasně.
pojď. Tak to, že furt prcháte, sakra. To nějak nestačí armády, ne? Můžeme nějaký žoldáky, teoreticky můžeme. Tady dáme ty arabští jezdce. A já se obávám, když dáme potom takhle, jak se vrátíme. Tak to je dobrý. Takže pojď rozsekat tuhle armádu. Tak, nazdar. Zase mám tady ten... Poličku vydržte. Tak, super, děkuji ti hodinky za připomenutí. Dáme propustit. A tahle armáda je kapu, to jsme přesně potřebovali. Takže ty se vrať okamžitě zpátky. Tady ti dám válečnici, tady ti nechám normální pochod, protože to je zbytečný. Oni tady ty podle mě jednotky zdrhnou. Běžte se mi rovnou podívat tady, jak to vypadá dál, protože mi potřebujeme co nejrychleji to tady zabrat. Tak, super. A i tak my asi budeme pokračovat příště, to jsem teda čekal, že budeme mít více času, ale evidentně to letí jako voda. Zkustají vojenskou sabotáž. Nádhera. Rovnou teda vyhlásíme tady Krymu válku, to si myslím, že už je na čase. Nemáme něco spolu? Máme. Takže to uděláme potom v pozdější fázi. Tady ta armáda doufám, že bude stačit. Není tam toho moc. My teda zkusíme co nejrychleji to tady zabrat a dostaneme se vlastně takhle vrškem až tady směr Siracena. Případně tady Tanais a pak hlavně chceme Solochu, takže si myslím, že příštím díle toho dosáhneme ještě daleko víc. Hlavně, že partie je zničená, že ten východ je taky uchráněný. My sem přesuneme ty armády, odtržení budeme chtít teda zvládnout, takže si to budeme chtít vzít pod svá křídla a pak budeme pokračovat tady v ničení Galicie a dalších a hlavně se budeme snažit teda předělat ty armády, protože rozhodně tady arabskou jízdu už nechceme. Já doufám teda, že se vám dnešní díl líbil a uvidíme se zase brzo. Ahoj!